Strana 30, cvičení 4, přečteme si zadání. Podle údajů v diagramu vypočítejte chybějící údaje. No, tak tady vidím diagram, sloupce, tak musím číst dál. Víc to tam není. Pokud sloupec D znázorňuje jeden celek, pak ostatní sloupce znázorňují tyto části celku. Aha. Tak, D. Popíši tu osu jako jedna, to je jeden celek. No a teďka mám zapsat, kolik je. A, B, C. Aha. Takže už takhle vidím, že tohle bude jedna polovina. Asi to tady takhle napíšu. No a když to je jedna polovina, tak to můžu zapsat i desetinným číslem 0,5. Když tohle je jedna polovina, tak polovina z... po, ta polovina z poloviny je vlastně jedna čtvrtina. Takže tohle bude jedna čtvrtina a desetinným číslem 0,25 setin. A tohle to budou tři čtvrtiny. 0,75 setin. To si pamatuju z toho předešlého cvičení. Takže když to tady zapíši, Ačko je 1 čtvrtina nebo 0,25 setin, takhle mezi tím ten středník, tak B jedna polovina nebo 0,5 zapsáno a tři čtvrtiny 0,75. Tak, to je jedno cvičení, a teď se podíváme na to druhé cvičení. Pokud sloupec A znázorňuje jednu polovinu, pak ostatní sloupce znázorňují tyto hodnoty. A pozor, takže tohle už není v tom B jedna čtvrtina, ale jedna polovina. A víte co? Tak já to nechám na vás. Přerušte si video a to běčko zkuste sami. Máme hotovo? Já tady ještě dopíšu, že jedna polovina je 0,5. Takže když tohle je polovina, tak když k tomu přidám tu samou část, jo. Tak tohle by mělo být jedna. A to už je jedné, to, je, to platí jak pro zlomky, tak pro desetinné čísla. K tomu přidáme ještě jednu tu část, takže to už bude jedna a jedna polovina, čili 1,5 desetin. To si pamatuju z toho třetího cvičení, jak jsme to tam psali, jak se to zapisuje. Takže to zapíšu sem, tady mezi to dám takhle jako je ten středník a napíšu to tady ještě desetinným číslem. A když k tomu přidám ještě jednu polovinu, tak vlastně tohle to jsou dva celky. To napíšu sem. Tak a to už stačí pro oboje. No, tak já se podívám na řešení. Jo, mají to tady obráceně napsáno a mají to tady ještě jinak. Mají desetinné číslo a zlomek mají k tomu v závorce. Tak já jsem to řešil středníkem. Ale máme tady to dobře. Tak, jak jste dopadli vy?